Wolfgarten prezentuje, jak lze se systémem Novaplant obnovit váš trávník bez nutnosti rytí za 6 týdnů. V následujících 3 minutách se dozvíte, jak jednoduše můžete realizovat váš sen o vysněném trávníku. Trávník měkký jako koberec a trávník, který odolá i nejvyššímu zatížení, není v budoucnu díky systému Novaplant žádnou iluzí. Skončete tedy s nevzhlednou plochou, prošpikovanou nepříjemným plevelem a vytrvalým mechem. Konec s pampeliškami a podobnými plevely, konec s věčným bojem s trávníkem, který je flekatý, hnědý a plný míst bez zárůstu a pokazí každou zahradní párty. Něco podnikněte a udělejte krátký proces. Posečte váš problémový trávník co nejníže, jak je to možné. Ostré nože vertikutátoru se ve vašem starém trávníku postarají o zbytek. Vertikutace trávníku je důležitá v několika ohledech. Za prvé se vyčeše velké množství travní plsti z trávníku. Budete překvapeni, kolik materiálu pohrabete již po prvním provedení. Za druhé se vertikutací nakypří vrchní část půdy a odstraní se část starého kořenového systému. Oslabí se plevele a podpoří se růst nové trávy. Proto vertikutaci provádějte pečlivě, nejprve v podélném, potom i v příčném směru. Plochu zpracujte takto několikrát, vyplatí se to. Vaše balení Novaplant obsahuje 2 sáčky, osivo a speciální hnojivo. Novaplant startovací hnojivo z výzkumného oddělení Wolfgarten je hnojivo speciálně přizpůsobené pro růst mladých travních jedinců. Startovací hnojivo aplikujte na ploše jako první aplikačním vozíkem podélně pruh po pruhu. Po nastavení aplikačního vozíku na osivo aplikujte stejným postupem i Novaplant osivo, avšak zásadně příčně ke směru aplikace hnojiva pro optimální rozložení. Podle požadavku na váš trávník nabízí Wolfgarten různé travní směsi. Dalším krokem je pokrytí plochy tenkou vrstvou rašeliny nebo travním substrátem, aby se omezilo vyzobávání cenného osiva ptáky a jako ochranu proti vysychání. Pokud jste substrát hráběmi Wolfgarten rovnoměrně aplikovali po celé ploše, přichází nejdůležitější krok ze všech – pravidelné zavlažování. Plocha nesmí v žádném případě ani na chvíli vyschnout. Podle počasí musíte s pravidelnou zálivkou počítat po dobu 3 až 4 týdnů, kdyby váš rostoucí trávník neměl být zatěžován ani chozením. První sečení následuje, pokud je nový trávník vysoký 8 až 10 cm. Sečení je důležité pro podpoření odnožování mladých travních jedinců. Stačí, pokud při prvním sečení zkrátíte pouze konečky trávníku. Asi po 6 týdnech máte důvod k oslavě. Trávník může být vysvěcen. Při pravidelné péči můžete na vašem trávníku s vašimi hosty zažít povznášející pocity vysněného trávníku pod vašima nohama tak často, jak jen chcete. Díky systému Novaplant. Wolfgarten vám dodá trávník, o kterém jste vždy snili, v 5 krocích bez nutnosti rytí, a to v průběhu 6 týdnů. Toto potřebujete na vaší cestě za vysněným trávníkem. Sekačku, vertikutátor, hrábě, aplikační vozík, substrát a kolečko, zavlažovač a samozřejmě Novaplant od Wolfgarten.